Zdar lidi, vítejte u dnešního videa, co se stalo ve světě kulturistiky a fitness 4. Pojďte se podívat, co stálo za zmínku, co jsem dokázal vyšmátrat po internetu a uvidíme, jestli vám to něco přinese a bude to k něčemu. Jdeme na to. Eat until you puke. Každopádně tohle je název nového videa, které vydal Brian Shaw. Brian Shaw je nejsilnější muž na této planetě poslední dobou. Není to jen tak jako řečnický obrat, ale vyhrál největší strongmanskou soutěž. A v tomto videu radí věc, se kterou malinko já nesouhlasím. Já vám ji nikdy neporadím a věřím, že to jde i normálníma způsobama. Ale, znovu zopakuju, radí v tomto videu, jak dosáhl svých obrovských rozměrů. Opravdu to není žádná kostra. Měří přes 2 metry, konkrétně 2 metry 3 cm a váží okolo 200 kg. Takže asi očividně funguje to, co řekl, ale vám to nedoporučuju. Nohy na zem. I když asi by měl mít pravdu, ne? Když je to nejsilnější muž na planetě. Ne, zpátky k věci. Eat until you puke. Říkal, že v začátečnických letech, aby dosáhl pořádného nárůstu, jako si představoval, stal se největším 200-kilovým hromotlukem naší planety, jedl následovně. Pište si. Vlastně ne, nepište, je to blbost. Nebo já nevím, jsem v tom docela ztracený. Vstal, začal jíst, jedl do té doby, než se mu začalo dělat tak špatně zvedat kufr, že jídlo málem vyzvracel zpátky na talíř. To byl jeho signál přestat, že má dost. Počkal si 2,5, 2, 3 hodinky a celé to znova opakoval. Jedl, dokud nezvracel. Málem. Opět opakoval a tak to celý den. Takže to je jeho, nevím jestli dobrá, podle mě ne, rada, jak přibrat. Jeste celý den všechna jídla do té doby, do toho pocitu, že se pozvracíte. Znovu ale musím dodat, asi ví, co dělá. Přeci jen, je to nejsilnější muž planety. Brian Shaw! To je tak dobrý pocit ho vždycky zbořit. Když jsem byl malej, vždycky jsem měl rád wrestling. Aspoň někde si to můžu užít. Rose Nichols byla vyhozená z jejího tamního klubu Movati Athletics za to, že se v něm pohybovala nevhodně oblečená. Ta špína jedna! Ona si totiž na sebe dovolila vzít klasické dámské tílko, stejně jako měly všechny ostatní ženský v ty posilovně ve stejný čas a na všech reklamách. No to je drzost, přátelé! Zajímavé, že? Klub tvrdil totiž, že její poprsí prostě bylo příliš velké, příliš vyzývavé a tudíž urážela všechny ostatní svou přítomností. Rose se malinko urazila a celou věc začíná řešit právnickou cestou. Ne, že bych to sledoval moc, ne, že by mě to zajímalo, jak to dopadne, každopádně myslím si, že je to pěkná kravina. A nevím, proč tento klub vymýšlí sobě takhle neinteligentní reklamu. Místo z toho, aby byl rád, že tam má nějakou pořádně kozatou ženskou, na kterou se přijde 50 chlapů rádo podívat, on ji radši vyhodí a nechá se soudit. Uvidíme, jak to dopadne, držím palce, ať to dopadne. Rose, dobře. Jdeme radši dál. Dalšího v hledáčku tady mám Kaye Greena pro dnešní díl a jeho guest posing v Toronto Pro. Kaye Greene je jedna z moderních, šílených karikatur dnešního světa kulturistiky. Bohužel, nebo bohu dík? Začneme tím bohu dík. Z pohledu mého neprofesionálního a nekvalitního kulturistického měřítka má perfektní, šílená, neskutečná záda, obrovské, šílené ruce, kvadráky a umí to vždycky vyrýsovat. Bohužel zároveň má taky ale obrovský, šílený břicho a s tím už moc neudělá. Kolovalo hodně názorů, nevím sám, co je pravda a co ne. Možná se to pokusím do příštího dílu zjistit, že už ani neplánuje soutěžit na Olympii. Sám si otevřel, nebo spíš založil svoji vlastní značku, takže se pravděpodobně bude snažit propagovat ji a vydělat malinko víc peněz na ní. I když jsem sice teďka řekl, že už toho moc nemá asi před sebou díky svýmu pupíku, tak jeho 3 po sobě jdoucí předchozí minulé Arnold Classic vítězství mluví asi o opaku. Takže
tím pádem vidíte, jak já tomu tady rozumím. Pokud chcete vidět celý video, určitě se na něj mrkněte v popisku pod videem. A poslední star dnešního dílu je Dominik, takzvaný Bro Science. Určitě jste ho někde na YouTube viděli, protože jeho vtipná videa kolují světem jako vzduch. Poslední vydané video obsahovalo sbírku co nejméně alfa cviků. Mezi tyto cviky patří například roztahování nohou, hip thrust a dřepy, protože nohy necvičíte. To vám je úplně k ničemu, hlavní jsou ruce. Hýždě zpevněné potřebovat nemusíte mít, protože mrtvolu děláte maximálně tak jednou za 7 měsíců, protože máte cvičit furt ruce a podobně. Každopádně video vždy letí světem, sranda se na to určitě podívat, sranda je vždycky se určitě na to podívat, ale musíte to brát vždycky tak, že všechno, co řekne, tak opak je pravda. Ne, že bych jako záviděl, jo, ale měli byste dělat sice všechno úplně opačně, než on tvrdí, protože on je ten z nás dvou, kdo tady má 1,7 milionu subscriberů a na všech videích okolo 210 milionů zhlédnutí. Takže nevím, proč mám vždycky radím opak toho, co říkají tyhle ty lidi. Jako třeba například Brian Shaw, nejsilnější muž světa, a takovýhle člověk, který má asi 500 milionkrát víc shlédnutí a sledovačů než já. No, vyberte si sami, od koho si necháte poradit, a doufám, že to bude od toho správného superhumana. To by bylo pro dnešek všechno, přátelé, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mě tam nechte like, klidně ho sdílejte, napište mě do komentářů, cokoliv si o tom myslíte, jaký máte názor na každého týpka z dnešního dílu, a pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem přímo na míru, abyste byli ten podělaný superhuman, určitě se mě ozvěte na mail, rád vám něco vymyslím, něco dáme dokupy. Cvičte like a superhuman, dělejte, co vás baví, mrkněte na fitness.dk, pokud se vám líbí hadry, určitě tím podporujete celou tuhle tu moji malinkou show, a mějte se hezky, já odsaď padá, čau. Zdar lidi, moje poslání celkově je tady úplně jednoduché. Snažím se být jinej, snažím se být zábavnej, snažím se, aby videa měla smysl, aby vás bavila ve vašich dlouhých odpoledních či nočních chvílích. Snažím se správně držet jako superhuman. Můžete být lepší, než jste doteď, pokud se budete snažit. Moje práce je online trenér. Moje práce je pomoct vám. Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty.